Všem přeji pěkný den. Stejně jako minulý týden věnujeme dnes celý magazín jednomu rezortu. Blíže se podíváme na to, jaké novinky pro nás má rezort kultury, památkové péče a cestovního ruchu. Informace o tom, že Liberecké kulturní centrum Lidové sady projde rozsáhlými úpravami, jste už určitě slyšeli. Víte ale, co všechno se tam bude dělat? Největší část té rekonstrukce se bude týkat interiéru. Bude rekonstruovaný hlavní sál, bude rekonstruované experimentální studio a bude vlastně úplně nový sál, který právě bude v té zahradě, který je v té přístavbě ze socialismu, která se úplně předělá, bude kompletně prosklená. Péčí stavební firmy projdou také exteriéry, hlavně zadní terasa vedoucí do zahrady. Vzniknout tu má bezbariérový nájezd, aby se i handicapovaní mohli dostat ze zahrady do kulturního centra. V současné době se soutěží zhotovitel. Stavbu si má převzít na začátku příštího roku. My musíme být hotoví do podzimu 2025, takže opravdu to bude pro ty firmy jako velký závazek, aby to stihly. Velké štěstí je, že se pohybujeme opravdu z velké míry v interiérech, takže mohou začít prakticky bez ohledu na počasí. Po skončení rekonstrukce by měly Lidové sady sloužit ke stejnému účelu jako nyní, tedy jako kulturní a společenské centrum. Akorát se budou více zaměřovat na hudbu. My se nechceme stát klubovou scénou. My chceme, aby Lidové sady sloužily napříč generacemi, napříč zájmy, napříč jako vkusem. Tak se budeme snažit tu dramaturgii stavět, aby tam našel skutečně každý to, co hledá. Interiéry Lidových sadů se promění v hudební zkušebny, nahrávací studio a také v hudební sály s kvalitní technikou pro produkci a poslech hudby s možností záznamu i online přenosu. To vše v prostorech, které už nyní pro kulturní účely přestávají stačit. Tam vlastně není vyhovující skoro nic. Vůbec to neodpovídá nějakým moderním trendům, a když nebudu mluvit o trendech, ale těm ani moderním podmínkám pro kulturu. Vlastně to už v tuto chvíli není kulturní zařízení svým charakterem. Chtěli bychom to povýšit, ta rekonstrukce to skutečně zajistí. Na jinou úroveň se dostane například akustika v hlavním sále, která je dnes velmi špatná. Všechny úpravy ale budou prováděny s ohledem na to, že je celý objekt památkově chráněný. I kvůli tomu vzrostly náklady na rekonstrukci. Původně kraj počítal s částkou 199 milionů korun. Nakonec zaplatí asi o 70 milionů víc. Povedlo se mu ale získat dotaci, která pokryje přes 40% celkových nákladů. Také ve druhé reportáži zůstaneme v Lidových sadech. Pozornost teď věnujeme parku u Severočeského muzea. Podoba parku u Severočeského muzea by se měla změnit, tedy alespoň podle návrhu, který si nechal Liberecký kraj zpracovat. Ráda bych vyvrátila to, že vykácíme park a budeme dělat kompletně novou výsadbu. Rozhodně nezakládáme nový park. Budeme tam mít kácení zhruba asi 10 dřevin, ale bude tam vyšší výsadba než náhrada těch 10. A zároveň museli jsme dělat dendrologický průzkum. Víme, že ten park opravdu potřebuje velké zásahy. Výrazných změn dozná také cestní síť. Z důvodu srážek tady dochází k erozi toho povrchu. Ta voda nám splachuje ten mlad, ten deštěrk do trávy a to je prostě špatně. Chceme tu vodu zadržovat, aby jsme s ní mohli i zalévat. Chceme tady mít vlastně květinové patro, které tady teďka vlastně není. A protože je to jeden z nejdůležitějších veřejných prostorů v Liberci. Jako v každém správném parku, tu nebude chybět ani mobiliář. Jednak při těch cestách, ale jednak vy sama si můžete vzít prostě deku a využít těch potom kvalitních trávníků, které budou zátěžově udělané tak, aby snesly pohyb lidí. Návštěvníci se tu navíc budou moci pokochat krásnými rostlinami. Jedna z těch rovin toho parku bude vlastně botanická arboristická expozice, která vlastně bude ukazovat tu skladbu rostlin i v těch továrnických vilách v tom areálu Lidových sadů na tom přelomu 19. a 20. století. Nyní kraj žádá o dotaci z programu IROP, která je pro tento projekt klíčová. My skutečně v případě parku budeme čekat na dotaci, takže jestliže to dopadne, tak samozřejmě v návaznosti na to začneme. Dotace by kraji pomohla uhradit asi 2/3 celkových nákladů, které náměstkyně hejtmana odhaduje na 40 milionů korun.
Víc vám už dnes bohužel nepovíme. Do konce roku nám ale zbývá ještě jeden díl. Nenechte si ho proto ujít. Naschledanou.